Tak jo, dneska si uvaříme bramborové placky podle paní Divoké. Tady z tvé oblíbené knížky Medvědí kuchařky, velké medvědí kuchařky, že jo? Dívala ses na medvědí pohádky, na medvědí příběhy, líbily se ti. A které se ti líbily nejvíc? Tři. O Mývalovi, viď? O bombónovníku určitě, že jo? A pak ještě byly dobrý, tady ty, co v nich učinkovali, ty prasátka. A to myslím bylo o těch lanížích. Ale dneska s lanížema nebudeme vařit, protože si uděláme bramborové placky podle prasátek. Jo? My jsme si uvařili takhle brambory. Byly obalené, byly na loupačku. Tady si poslední brambor oloupeme spolu, jo? Budeš mě držet zase za ruku? Tak a oloupeme tady tenhle... Toto je... No to je ta mouka, do které si šála, víš? A oloupeme tady tenhle ten brambor, abychom ho mohli dát k ostatním. Brambory se vaří 20 minut, ve slupce musí se trošku osolit voda a potom je musíte nechat trošku vychladnout ty brambory, aby jsme si nespálili ruce. Tak, Violko, víš co zkusíme teďka? Zkusíme to teďka hezky rozmačkat. Tak, drž mě za ruku, ať mám sílu, pořádnou, takhle hezky mačkáme. Musíme z nich udělat úplně takovou kašičku, mačk, mačk. A ty tam zatím dej vajíčko, jo. Dáš tam vajíčko, naliješ to tam, musíš to chytnout a nalij to tam, no. Tak, výborně. Budeme tam dávat i tu mouku, co jsme tam měli. Celý takhle, pořádně. Tak, ještě. To zkusíme s takovou velkou vidličkou, aby jsme to trošku zrychlili, ten proces. Ale samozřejmě vidličkou je to nejlepší, protože tuhle tu všichni neuneseme, že jo? Hezky to rozmelcujeme pěkně. My jsme použili půl kila brambora, nejlepší kilo, všeho jsme dali polovinu vlastně. A ještě tam dáme druhou. Pomůžeš mi tam vysypat. Tak, krásně. A tahle ta mouka je špaldová, celozrná, hladká. A tamhle ta první mouka, tak to byla kukuřičná. A teď to musíme pořádně mačkat. A hlavně to teďka uděláme prstama, že? Jako s tou plastelinou, když si hraje. Tak, musíš to pořádně pomačkat. Tak, trošku jsme to prohnětli, to těsto. A teďka nakrájíme cibulku, kterou do toho dáme, podržím mi ručičku zase takhle, no. Tak. A možná si vezmeme ještě větší nůž, když tady máme malé dítě. Aby to bylo pořádný adrenalin. Tak, chytneš mi tu ručičku, Violko? Chytneš mi ji, pomůžeš mi? Tak, no a ještě tež. Nakrájíme cibulenku. A teď budeme zase míchat. Zase to zamíchej hezky. Pořádně. Tak, jsme tam měli i cibulku. Ano, dva pčíky do toho, třetí. A my jsme měli štěstí, aby se nám to povedlo. Tak to už vypadá moc dobře. A teďka necháme těsto 10 minut odpočnout. My tady si tady nastavíme troubu na 180 stupňů, že potřebujeme, aby byla vyhřátá. Tady jsme si nachystali plech a na plech jsme si nachystali pečící papír. Teďka děláme placičky víceméně malinké, ale moc se nám nedaří ty malinké, že jo? Zkusíme toto? No, takhle zaplácni. Krásně tím rukávem to nabrala, to se mě líbí moc. No. Výborný, výborný placiček, počkej. Já ho trošku, tady nám trošku praskl, no. Naber ho takhle. A přendáme ho takhle, jo? Takhle, ano. Tak a teď už nám nezbývá nic jiného, než to dám do trouby a počkáme, jak to dopadne. Tak jdeme na to. Tram, tada, bramborové placky paní Divoké už jsou tady. Děkujeme Liškovi a Nedvědovi. Sakra pálí, mě to nejpřed tu děrku. Safra Portea, tady jsou krásnobarevní miláčkové. Máme rádi medvědí příběhy, že jo? Jo. Ale vy se zatím mějte, my si jdeme číst. Tak pojďme si číst, pojď.